pomocné personál, ruky v tavcách, horské nosy, co může strhnout. Tady vidíte ty nálož. Strašný. To se mě ustíhnu, neboj. Ta cesta. Strašný. Poslední zbytky civilizace mě čekají před nejvyšším vrcholem prostějovské pahorkačiny, ke kterému dneska právě směřím. Je to tak drsné, ano, samozřejmě drsné, ale někdo je nabalený, někdo, vidíte sami, nechci se příliš vytahovat, ale někomu to nevadí, protože se stejně potí. Dneska se jedná o průzkumnou výpravu na nejvyšší vrchol prostředské pahorkačiny. A budeme přemýšlet, zda zde postavíme horskou chatu, či jen útulnu, neboli takzvanou hanábaude. A tyto hanábaude budeme zásobovat jako horští nosiči na krosnách. Předpokládám, že já to již nebudu. Budu pouze vedoucím horské chaty. Takže mladí nosiči všechno odnesou. Těžký výstup. Krušná, hanácká příroda. Nemám ani radost z toho výstupu na nejvyšší vrchol Hanácký hor. Ještě musíme zahnat na těho, kdo na to.